Miroslav Kalousek se teďka trošku vrátil, nechci říct, že by úplně zmizel z toho veřejného prostoru, on vždycky každou chvíli tam nakoukne, ale teď se tam vrátil tím, že se zastavil nebo šel kolem demonstrace, protivládní demonstrace, a oni tam o něm mluvili, ten, co byl na pódiu, tak několikrát zmínil jeho jméno, a když šel kolem a slyšel to své jméno, tak se rozhodl, že půjde na pódium, kde teda ty demonstranty začal, nebo hlavně toho jednoho z řečníků, který ho tam předtím nazýval, tak on ho označil za absolutního debila a přesně tam řekl, že velmi si vážím toho, že debil, který pořádá takové shromáždění v celé milionové Praze, nesežene více než asi 15 jemu podobných lidí. Takže vlastně v celém svém vystoupení je tam začal trolit a všechny je tam shodil, že jsou debilové, že chodí na takovýhle demonstrace, kde mají podle něho a asi podle většiny debilní názory, a totálně je tam vytrhl, odešel zase z pódia a šel si po svých. A co oni, jako reagovali nějak nebo jenom koukali? No, přišlo mi, že byli dost zaražený. Jedna paní se tam nějak něco jako ozval, jako o, ty jsi debil, nebo něco takového. A přišlo mi, že vlastně na to, že je tam docela všechny jako schodil a setřel, tak bylo celkem ticho. Asi jich tam nebylo moc, asi jich tam bylo fakt jenom těch 15, možná maximálně, takže se proti němu nespustila žádná vlna nenávisti, nebo to aspoň tak nevypadalo na tom videu. Každopádně, ať si o něm myslí každý, co chce, tak jemu nejde podle mě upřít to, že to umí zahlásit a umí lidi setřít, když chce. Pokud to neznáte, puste si legendární video, na YouTube to určitě najdete, s Maláčovou, kde on jí, myslím si, u Moravce to je, jí tam totálně setře, jenom tím, že cituje její předchozí výrok, kde jí štvalo, že si jí pořád někdo ptá na to, kde na to vezme vláda ty peníze. A ona, teď podle mě poprvé to bylo u Moravce a pak tohle to bylo u někoho jiného v České televizi, vlastně už jí tady ta otázka vadila a řekla, že to je taková jako stupidní otázka vlastně ptát se na to, kde na to vláda vezme, což já si myslím, že je úplně jako férová, legitimní otázka, ale jí se to zdálo jako stupidní. Tak on jí pak v nějaký jiný debatě, kde byli společně, takhle citoval, že vlastně jak se na to ten moderátor může ptát, když je to vlastně, že to už paní Maláčovou unavuje, že to je stupidní otázka ptát se jí na něco, kde na to vláda vezme, a tak ona jenom tak koukala prostě, a pak jí tam řekl něco, omlouvám se, pokud to vyznělo stupidně, já jsem vás jenom citoval. Prostě, že ona se tam tak zdála, jo, jako uražená a koukala. Tak, já si pamatuju ještě takový to legendární, a to už je taky starý x let, a to bylo snad tenkrát s těma Pirátama, nebo jak oni tam stojí nějak, jako, a teď nevím, jestli to bylo před sněmovnou nebo kde, a nějak tam pokuřujou, a vím, že on se tam s ním nějak baví a on říká, jako, a vy jste všichni kokoti, nebo... Jo, to byly Piráti ještě tenkrát, ještě když nebyli. Já si myslím, že jo, no. A to už je nějaký starý video. A to už hodně starý, říkám, několik x let, jako možná i desítky. A, no. A to bylo, že jo, vy jste taky kokoti, a ono jste taky kokot, a ono jsem kokot Kalousek, a vy jste kokoti větší, že? No jak také to bylo tenkrát? To nevím, jestli to bylo takhle, ale pak ještě nějaký to video, jak vlepí někomu tu facku, že jo? Nějakýmu tomu týku, jo, to taky, no. To se já těch videí, kde Miroslav Kalousek takhle zazářil, je více. Ale to s tou Maláčovou, to mi přišlo takový vtipný.